Série zvláštních událostí. Pracuji jako vyšetřovatel už 37 let, ale za celou svou kariéru jsem žádný podobný případ neviděl. Které předcházely podezřelé smrti mladého muže. Je možné, že se jmenoval zcela jinak? Ano, to je možné. Jak mohl vědět, že dostane infarkt a zřídit si vlastní pohřeb? To je on. Musí to být on. Hledání Mikea v pondělí ve 20:25 na CS Mystery.